přátelé, srdečně vás zdravím z Jizerských hor, kde se odehraje 9. díl Psího rádce. Hory, pejsci, co nás tak může čekat? Bude to psí spřežení, já se na to strašně těším. A nás čeká samozřejmě i speciální host, jako vždycky, a tentokrát pro vás máme připravenou i soutěž. Takže dávejte pozor, abyste chytli soutěžní otázku a našli na ní odpověď. Vedle mě sedí David Hrabal, který získal úžasné druhé místo v jednom z nejtěžších závodů psího spřežení v Evropě. Já vás zdravím, Davide. Dobrý den. Jak dlouho se tady té úžasné záležitosti věnujete? Já jsem to díky vám dneska ráno počítal a zjistil jsem, že na podzim tomu bude 4. rok, co jezdím se psím spřežením, co se jmenuji závodění se psím spřežením. Jak vás to napadlo, že budete závodit se psím spřežením? Ono mi to nenapadlo, ono to přišlo tak nějak jakoby samo. Pořídil jsem si prvního pejska, začnete s nimi běhat, jezdit na kole, najednou zjistíte, že se dvěma to kolo jede rychlejc, se třema ještě rychlejc, pořídíte závodní tříkolku, tam už dáváte 4 psy, no, jede to pěkně, no, ale tak 6 by jela líp určitě, no, a takhle to nabejvá tak nějak geometrickou řadou už potom. Úžasný. A tím mi nahráváte na otázku, kolik pejsků se dává tak standardně do toho psího spřežení? Mm-hmm. Tak vlastně co se týče závodních kategorií, tak začíná se na 3 pejskách a v Čechách se končí na nějakých 12. To je maximum pro české tratě, protože přece jenom nemáme tady také roviny jako na dlouhém severu. Takže musíme trošku být schopni zatáčet s těma psama v lesích a tak. A jasně, už to 12-hlavé spřežení je poměrně dlouhé, takže maximum je 12. A vy máte všechny pejsky doma, všichni jsou vaši? Já mám 16 pejsků a všichni jsou moji. Tak to je úžasný. A jak se vycvičí pejsci pro psí spřežení? Je to nějaký speciální výcvik nebo je to vlastně základní poslušnost? Nebo jak to probíhá? Takže základní poslušnost u nás funguje jenom na bázi toho, aby uměli jít spát, aby uměli se zavřít do kotců sami, abych jenom se honit po té zahradě. Potom samozřejmě učíme při tom zapřahání, aby byli co nejvíc v klidu, aby nekousali šňůry, aby nekousali toho souseda, který stojí vedle nich. Takže jakoby výchova, jak ji známe od těch pejsků, takové to sedni lehni, to se u nás nepraktikuje. Protože my to vlastně vůbec na nic nepotřebujeme. A v kolika začínáte trénovat ty pejsky? Kdy můžou začít? Začínáme zhruba tak na 10 měsících. Je prvně začínáme zvykat na postroje, na, samozřejmě ale na velmi krátkých tratích, řekněme třeba okolo 500 metrů opravdu, jenom je to takové to první zvykání si těch pejsků na to. Postupně je to jako s každým sportem. Začínáte od nuly a dostáváte se postupně tím tréninkem výš a výš. A za jak dlouho můžete psa postavit takhle na závod od té doby, co začne trénovat? První závody, to se jezdí závody ve sprintu nejkratší, ty jsou zhruba okolo 5 kilometrů a vlastně pejsci můžou od roka na těch závodech jezdit. A víte, co mě zajímá? Kolik toho ty psi sežerou? Jak se krmějí takovýhle sportovní psi? Takže sníme zhruba 5 kilo masa a 5 kilo granulí denně. Na jednoho psa? Ne, na všechny. Já jsem si říkala, to by má solidní spotřeba. Na všechny, no. No ale při 16 psech to je úžasný. No. Davide, zajímalo by mě, z čeho se vyrábějí ty sáně a jak jsou těžký, co vůbec ty psi můžou uvést? Takže saně se rozlišují, jsou saně právě na sprintové závody, případně na ty midové, což jsou ty střední tratě, a pak jsou saně longové, což jsou ty saně na ty nejdelší tratě, případně potom ještě těžší a větší saně se používají na ty expedice, které se jezdí. Takže začneme sprintovými saněma, ty jsou, jak jsem říkal, už na ty krátké vzdálenosti, jsou to velmi lehké saně, dalo by se říct, že u těch špičkových saní se dostane třeba k 5 kilogramům u těch saní. Pak jsou takové ty nejrozšířenější saně, ty midové, ty na ty střední tratě, tam se dostáváme k nějakým váhám okolo 15 kilogramů a pak tam máme ty longové saně, to bývají hodně bytelné saně, v České republice nejsou nejrozšířenější dřevěné saně ještě. A ty mají okolo 25 kilogramů. A jaký je nejdelší závod? Nejdelší závod je tady v Čechách, je nejdelší závod právě šediváčků Flong, který se letos jel na 211 kilometrů, které jsou rozdělené do 4 etap. Takže první den se jelo 60 kilometrů, druhý den se jelo 64, třetí den se jelo, myslím, 50.
34 a poslední den 33. Ty bláho, to je teda slušná štrka. A asi poznáte, že to ty psi baví nebo případně nebaví? Co děláte, když ten pes jako stávkuje a hele, já dneska nic netahnu? Tak netahne. Tak netahne. Tak ho necháváme samozřejmě stát, když se nějakému pejskovi při zapřahání, ať už při tréninku nebo při závodech. Při závodech se tomu často nestává, protože tam jsou ti psi hodně nabuzení, díky tomu, že je okolo další spousta psů. Stává se to občas při tréninku, nestává se to moc často, letos se nám to třeba nestalo ani jednou. Ale vidíte prostě, když pouštíte psy z výběhu, chcete je zapřahát, dáváte jim postroje, takže se třeba netěší, nechce se mu do toho postroje, tak ho necháte doma. Jasně. A ať si odpočine, samozřejmě po návratu z toho tréninku ho prohlídnete, aby mu případně něco nebylo. Jasně. A poznáte už díky tomu, že s těma pejskama prakticky žijem, tak poznáte, jestli jsou nemocný, nebo jestli jsou prostě jenom unavený, nebo se jim nechtělo. Ono se to prostě nestává moc často u těch sibirských husky. Ještě mě to přivádí k otázce, jestli ty pejsci vyžadují nějakou speciální péči, než když máte doma prostě psa jako domácího mazlíčka. Asi předpokládám, že jo. Tak určitě, musíme se jim starat, aby je to jako vrcholový sportovec. Když s nimi chcete závodit, tak se musíte starat prostě o to jejich tělo, o ty svaly, o ty packy. Musí mít tu správnou stravu, aby prostě prospívali. Už jsou i psí fyzioterapeuti, takže prostě i jejich služeb my využíváme. Většinou to bývá třeba po sezóně, případně ještě před sezónou, že prostě ten fyzioterapeut toho pejska zkontroluje, jestli je všechno v pořádku, jestli ten pejsek může běhat, případně odstraní nějaké drobné nedostatky. A já mám hodně mladý tým, to znamená, že jakoby ty pejsci jsou zatím zdraví a běhají jakoby dobře, no. Musím to zaklepat, ale... A využívají se na to různá plemena, nebo jenom takhle konkrétně ty sibirský? Jasně. Sibirský husky bych řekl, že je možná nejrozšířenější plemeno na tohle, rozhodně asi mediálně nejznámější je určitě to sibirský husky. Samozřejmě potom se použijí k zápřahu. Co se týče těch čistokrevných pejsků, tak jsou to malamuti, jsou to grónský psi a jsou to samojedi. To jsou plemena, které se nazývají při závodech takzvaná severská plemena. Jsou pro ně speciální kategorie vypsané, protože na těch závodech se poslední dobou hodně rozšiřují psy, kterým se říká takzvaný aljašský husky, alaskání zkráceně. Případně jsou to psy ESP, což je opět zkrátka, je to evropský saňový pes. A to jsou psy speciálně šlechtěný už na rychlost a na větší, jakoby, na větší rychlost. A poslední otázka, která mě zajímá, je v tomhle sportu víc žen nebo mužů? No asi mužů, ale mě třeba porazila žena na tom šedivačkovi lonku. A tak to je dobrý, že to aspoň přiznáte, to je dobrý. No bezva, já vám strašně moc děkuju za všechny informace a my se asi půjdeme projet. A ještě přijde speciální host. Nazdar, Veru, prosím. To je náhodička. Co ty tady? Čeče, já tě jedu od včerejška už vejc z Prahy sem. No moc ti to nejde koukat. Hele, by se neblází, já tady mám 16 psů, tak my tě povozíme, nechceš? Ano, ano. Tak pojď, já tě odvezu, pojď. Thank you.
Určitě jste všichni poznali, že naším speciálním hostem je herečka Verča Arichtová. Verunko, ahoj. Ahoj, ahoj. Jak se ti to líbilo? Já hrozně děkuju moc za pozvání, protože tohle byl úplně skvělý zážitek. Já miluju hory a miluju psy a tohle opravdu jsem se snad ani nemohla víc přát. A líbilo se mi to úplně děsně moc, úplně jsem byla radši. Trošku jsem se bála, nebudu říkat, že ne, jo, ale bylo to super. Já jsem se taky trošku bála, ale mně se hlavně hrozně na tom líbí, že ty psi to fakt baví. Ano, já ano. Se totiž přiznám, že jsem měla dřív trošku pocit, že ty pejsci jako jestli u toho netrpí, jestli to není trošku jako cirkus a takovýhle to využívání těch zvířat. Ale fakt jsem se teda přesvědčila o tom, že ty psi jsou úplně nadšený, ono jakmile se zapřáhli, tak úplně už byli hotoví. Já jsem to měla úplně stejně, že jsem se jako bála, aby takhle nepůsobilo, ale vlastně tady bylo vidět, jak se zapřehávali, že oni se hrozně těšili a ty ostatní vlastně žádali, že jako nemůžou jet taky s námi, takže super. Tak. Veru, ty sama máš pejska, viď? Ano. Jakýho máš pejska? Prosím tě, mám Ebinku. Tak ideálního psa na tady tu záležitost, na tři střežení. Ano, je asi takhle velká, je to takový křeček přerostlý a je to trpasličí pinč a je hrozně rozmazlená a děsně jí miluju. Já si myslím, že když jsme zapřáhli Jackie a Ebinu, takže tak. By odvezli třeba bramboru jednou někam. Jaký panenky nebo něco. Jak dlouho jí máš vlastně? Prosím tě, dostala jsem jí na Vánoce před 6 lety, byl to vánoční dárek. Hezký, a spíš s tebou v posteli? Samozřejmě. A manžel s tebou taky spí v posteli? No, to už je horší, ale taky spí, no. Tebe čeká teďka stěhování, viď? Ano, ano, my jsme si pořídili takový baráčko dům ze zahrádkou, takže se na to hrozně těším, že právě Ebinka konečně bude mít jakoby ten výběh a hlavně já nebudu muset prostě ráno, že jo, vstávat, oblíkat se. Takže prostě kvůli lenosti si... Ano, jsme se pořídili. Manžela Arichtovi pořídili pozemek. Ano, ano. Veru, co teď děláš? Co tě čeká pracovního? Prosím tě, točím první republiku, třetí sérii, s holkama 3 v 1 jsme na Evropě 2, snažíme se točit nějaký videa a tak hele, furt něco, no, divadlo, ty to sama znáš, furt je něco, co dělat. Veru, já ti strašně moc děkuju, že jsi nás navštívila, že jsi jela s náma. Já moc děkuju za pozvání, bylo to super. A teďka se ukáže, jestli jste dávali pozor a poslouchali jste, co Verča říkala. Protože soutěžní otázka zní, jak dlouho má Verča svoji Ebinku. A vy nám napište pod video správné odpovědi, protože pro 3 z vás máme připravený pytle krmiva Eukanuba. A musíte nás taky odebírat, abyste vyhráli. Hm? Jo? Takže tak. Ahoj. Z dnešního dílu je to všechno. Nezapomeňte soutěžit, lajkovat, komentovat, sdílet, odebírat, prostě všechno. A já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu.